Vítejte zpět, dámy a pánové, u další epizody. Nakonec jsem zjistil, jak to tady provedem. Takže se tady potřeba v první řadě zabít. Poněvadž ty dveře tady nahoře se dají otevřít pouze jenom, když jsme holou. Jak jsem si zjistil za kamerou. Tak, dojdu si tam pro ty naše souly. Žabáky skipnem. Žláky, tak. Počkej. Aha. Taky vtipný, no. Žabáci, žláci, nechte mě bejt. Zajímavá funkce té koruny, ne? Už jsem holou. Jo, už jsem holou, výborně. Zajímavá funkce té koruny, ne? Že se ze mě nestal holou. Když jsem umřel. Tak, dobrý den. Dobrý den. Tak. Ale můžu targetit, jo? Jo, moc spadnu. Tak bohužel. Jestli z něj něco droplo, tak to nemáme. Voila, přátelé. A zde si můžeme pokecat s touto ženštinou. Říká to samý? Jo. Tak. Jsme viděli týpka pod schodama, že? Strašně blbě se targetí. Yes. Ohnivé semínko.
A co nejrychleji se zabiju, použiju tady, ty silný kouzla. Tak, dám si heal. Tady je truhlička. Levo, pozor, pozor, tady stihnu ještě vyčarovat. Uniště asketu, tady tuším, pozor, tady už zase dál, jo. Tady už zase dál, se, tam se dá akorát spadnout. A teďka na tu truhličku, jak ono se tady chodilo, tady normálně spadnem takhle přes ní, jo. Tak, srčí dělám takhle z vrchu. My jsme tady nikde nespadli. Tak. Pam, pam, pam. A zde zabiják. Zbraň, máš zabijáka? Tak tady je, hele. Tady je zabiják. Rychlej port k ohništi, ještě se tam vyzvednu ty duše. Duše. Tady venku. Výborně. Tak a ještě jsem si vzpomněl jednu věc, co jsme ještě nevyřídili. Portneme se tady Drunk Lake, centrální část hradu. Ano, ano. Tak, tady máme, pokecáme. Samý, tak, ale teďka tady půjdeme a použijeme výtah a vyjedeme výtahem pět nahoru. Tak, já si nejsem jistý, jestli musíme nasadit. Jestli se ho musíme nasadit do ruky. Ten klíč, nebo ne. Tak. Jo, nám zmizel z inventáře. Tak, tady vlezeme dovnitř. Promluvíme s ní. A dostali jsme prsten smrti. Oh, yes. Prsten smrti, prsten žití. A prsten smrti, kde pak ho vidíme? Tady. Ano. Ano, ano. Prsten smrti a prsten žití. No. A já se ještě úplně nejsem jistý. A teďka, když se teda tam vrátíme zpátky, teďka, co jsme tam byli. Jenom tak si to jenom jako věřím. Běhneme si sem. Co ona nám teďka řekne, teda když už se tady jako nespívá.
Tak. Běžíme, běžíme. Zpívá, ale teď přestane. A co nám řekne teď? Ano, ano, ano. Ohnivé semínko. Tak, to je asi vše, přátelé. Co by jsem tady k tomu měl? Jak jsme na tom časově? No, uvidíme, asi teda vzletneme. Vydáme se teda na konec. Já jsem tady chtěl ještě dopořešit, no a opět tedy Drunk Lake. A tentokrát tady Královská brána. Musí lidskost. A dám si na sebe, nadáme si tu korunu, tuhle rovnou, tak. A nebo až v té druhé půlce si nahodím korunu. By možná šlouk, až jak to půjde takhle. Přehodíme dolů. OK. Takže si, protože tohle mi zase přidává na kouzla, že jo, budu mít víc kouzel. Tak asi to tady připravíme do ruky. Tenhle ten pichač asi vyndáme, nebudeme. No, i když Radši si ho nechám. Protože on je docela dobrý. Tak. OK. Jaký máme rol? Není to nejhorší. No. Tak, teď si tady budeme na chvilku potřeba nandat prstínek. Před dveřmi. Tady chlapce zabijeme. A pic. Třeba bych ho trefit. Ne? Tak. Kouknu se ještě v rychlosti, jestli mám nějaký tyhle dvě. Tady ještě tak můžu si dát houbu. Tak. OK. Tady si dáme prstínek. Tady symbol krále, ne? Tady najdeme králův prsten. Tak, musím nám to tady otevře. Dám si zpátky zase prstínky, co jsme měli. Tak. Voila. Tak si se sem dostala. Bylo zavříno. My name is Shanalot. The dragon gave me this name. I was born of dragon by ones who would, but they failed. I did not come. Fate would not be best. If you proceed, Nashandra will come after you. Knowing that you will take the throne and link, she covets the first flame and put Nashandra to. Tak nám to tady sdělila. No. A my se tady můžeme vydat. Vesele k cíli.
Tak, máme těžký, velký těžký, duševní. Duševní, no. Budu potřeba papat kytičky pak. Tak, tady bychom měli mít teďka tři samony. Který si pěkně zavoláme. Tady pana hlavu. Bradleyho. A Benharta. Čus hoši, vítejte v klubu. Tak, výborně. A jdem tam. Tak, a tady tyhle ty první budeme muset v první řadě zmidlit. Nejdříve. Tak, a já budu asi útočit na tu druhou, protože ono je dobrý, aby měli tak nějak přibližně stejně HPček, jo. Když je zabijem, tak to budu zase to snažit nějak jako rozdělovat mezi ně. Si zase kytičku, jo. O, duše obránce trůnu. Wow. Mrtví. Nejlépe zabít je oba dva zároveň, protože oni se pak jinak pohýlujou. Tak. No, přátelé, podívejte se na to sami. Já to skipnu a jedem. Teď si musím nasadit tu korunu, tu černou. Abych nedostal prokletí, jo? Už jsem prokletej. A už nejsem prokletej. Tak, dobrý. Pic. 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 Dám si heal, jo? Sice mi to ubírá. To dělají ty vlny tady okolo, jo? Tak, dám si zase lidskost. Upsík, upsík. Tak, došly mi náboje, tak ji zkusím střelit touhletou temnotou. O, krásné. Bohužel nemám ale souly. Dám si houbu. Pak nám to umřel, dám si opět kytičku, rychle si tady popnu ještě kořen. Vyhýluj se, ty blázne. Hlavo. You, conqueror of adversities. Give us your answer. Tak. Když hoří, tak u něj nesmíte být. Vadí, jo? Dám si houbu, jo? Ty jo. Tam to skoro nic nedělá.
Že? Kytku? Nejhorší je, když se objeví, kde stojíte, jo. To je úplně nejvíc. Bradley, vydrž to. Snažím se, co to jde. Já jsem ho netrefil. Vyhnul jsem se tomu, jo, hubu. Pozor, pozor. Si radši dva, jo. Já tomu nic nedělá. Dostal zle. Oh, Bradley, pojď pryč. Teď musí dostat nejvíc. Jakmile hoří, tak má ty buffy prostě nahozený. Ještě kytku dáme. Oh, jo. Flašku. Dobrý. Vůbec nevím, jak jsem to vyrožoval. No tohle bude bolet.
Federal. Pic. Pic. Yes! Ještě jeden hit. Teď strašně vydrží. Yes! Aldia. He's down. To chce jenom jedno, přátelé. Ano, ano, přátelé. A nyní si můžete vybrat. A já si volím tuto cestu. Jsem vůbec nečekal, že to bude takhle dobře. Abych vám řekl pravdu. Myslel jsem, že to bude trvat díl, než ho dáme tady. Ano, ano, přátelé, takže nakonec jsme se setkali s tím největším učencem prvního hříchu osobně. Přátelé, vy, co jste prošli hrou, gratuluji. Určitě je spousta věcí, ještě New Game Plus, vlastně, co se dá dělat a tak dále, určitě si to vyzkoušejte. Není to úplně jednoduchá hra. Ale na tu dobu, kdy to vyšlo, si myslím, že to je docela pecka. I když teda úplně tu dvojku nemám, tak jako úplně jakoby nejoblíbenější, ale je dobrá. Je dobrá, fakt je dobrá. Takže doufám, že jste se pobavili příjemně, že jste se něco nového dozvěděli, naučili, popřípadě, že jsem vám v něčem pomohl. A třeba se někdy zase uvidíme u nějakého dalšího videa. A nebo třeba na streamu. Přátelé, loučím se s vámi prozatím a mějte se všichni báječně a o mě a sebe buďte hodný. A i na ostatní. Čau, čau.